Expozici města Brna otevřel primátor Petr Vokřál. Město Brno bude žít celou řadou akcí, bude žít olympijským parkem nebo olympijským festivalem, chcete-li, který vypukne 9. února, ale jedna z těch největších akcí, která připomene 90. založení tohoto veletrhu vlastně k 10. výročí vzniku Československé republiky, tak zároveň to bude 100 let vzniku Československé republiky a přesně k datu, kdy se otvíral tento areál, vypukne největší festival ve městě Brně a to je festival Republika. Jako již tradičně mají v brněnské expozici zastoupení partnerská města. Já jsem tady již po páté, v 2014. roce jsem tady byla poprvé přes město Stuttgart a tak se mi to tady tak strašně zalíbilo a řekla jsem si, protože já jsem rozená v Praze, a tak jsem si tenkrát řekla, Brno neznám, tak jsem přemluvila muže a strávili jsme tady celý měsíc dovolenou. Na Brně se mně líbí, že má takový zvláštní flair, takovou příjemnou, jak bych to řekla, situaci náladu a že není tak strašně přeplněné turistama jako třeba Praha. Já jezdím do Prahy a tam je strašně narváno. A tady v Brně je prostě tak útulno, dobré jídlo, dobré víno. Ústředním motivem stánku města Brna, jak už zmínil na zahájení primátor, je největší projekt tohoto roku, Festival Republika 1918-2018. V prvorepublikovém duchu zde návštěvníci najdou například kavárnu a zde nám Jana Janulíková prozradila, s jakými novinkami přichází turistické informační centrum. Máme tady úplně novou řadu destinačních tiskovin, kde se zájemci mohou dozvědět nové informace o konkrétních tématech, která je zajímají. Máme tady, je tady všechny na stánku, je tady úplně nový průvodce, který se bude dnes na tiskové konferenci křtít, který jsme připravili kompletně obsahově, který si myslím, že se velmi podařil, vypadá krásně, je tady o něj velký zájem. Průvodce bude nabízený kromě češtiny ještě v anglickém jazyce a tento princip vlastně my zachováváme u všech tiskovin, které vydáváme. Vlastně veškeré naše výstupy tiskové jsou automaticky v angličtině a podle toho, na jaké trhy cílíme, tak nabízíme další jazyky, to znamená němčinu a spoustu dalších pro konkrétní cílové trhy. Brněnský stánek během 4 dnů nabízí i další zajímavosti, například modní přehlídku, ochutnávku kávy a ukázku toho, jak se káva připravovala před 100 lety, dále soutěže a kvízy. Každý kvíz má 7 otázek. A jsou nároční, jsou těžké ty otázky? No letos jsme je pojali trošku náročně, jelikož máme velice hodnoté ceny, většinou vstupenky a další dárkové předměty. Otázky se většinou týkají brněnského výstaviště, dále je tam něco od partnerů, nějaké programy brněnských partnerů a také něco k moderní architektuře. Návštěvníci mohou do brněnské expozice během veletrhu také přinést fotografie ze své sbírky, které budou dokumentovat století od vzniku samostatného státu až po dnešek. Ty se stanou zároveň součástí festivalu Republika 1918-2018, který se na brněnském výstavišti uskuteční od 26. května do 17. června. Po celou dobu konání region touru navodí dobovou atmosféru swingové evergreeny v podání několika kapel. Ve čtvrtek na zahájení veletrhu to byla skupina Melody Gentleman. Už já vám povídám, že je nebe na zemi, pravdu mám, věřte mi. Za život dám, i když nerad umírám, nejsem sám.